Já už teďko, jo. Tak kluci. Přesně, že se o tady bavíme. Kamarádi. Podvečer. Já bych vás jménem Galerie 183 chtěla přivítat na ročníku bytového projektu 4 okna, na který jsem pro letos pozvala vydavatelství Quantum Krach. A letošní formát bude trošku netradiční vůči ostatním čtyřem oknům, a to, že to bude takovým formátem 2x2. V tom dnešním bloku se představí dvě kapely, které spadají pod to vydavatelství. Dva projekty, a to Ruinu a White Wigwam. To jejich představování je rozšířené tady v posledním čísle Pyžma, kde je rozhovor s Janem Klamem, který je víceméně takovou nepsanou vůči osobou toho vydavatelství, ale to se potom ještě ujasní tím, co řeknou nebo neřeknou. A teď by byla krátká projekce a potom doplníme nějaké otázky. Je to vlastně 33-minutový track sestavený z nahrávek, který vyšly na Quantum Krach v průběhu 9 let. A k tomu vlastně sestřih nejbizarnějších úryvků z recenzí, který k tomu vyšly. Není to tak nějak, že by to úplně bylo, muselo být nutné na ty věci, které jsou v té hudební stopě, ale je to prostě takový myšmaš.
Pracujete s prvky, které nejsou úplně jako běžný nebo jako způsobem konvenční, tak jste museli vytvořit jako takovej velitěj, chceme nějakou aparát nástrojů, které vlastně nejsou jenom, že ta samotná, já nevím, kapela, že to je právě to vydavatelství, potom i třeba nějaký to textový vydavatelství, i organizace těch koncertů. Já třeba mám pocit, že vlastně ty nástroje jsme si nikdy úplně nevytvořili, no.
Vždycky jsme spíš měli nějaký nápad a pak jsme ty nástroje chtěli vytvořit a úplně jsme jako nikdy nedali dohromady. Jsou to spíš jako okamžitý věci, co vznikly a že bychom měli nějaký nástroje. No, jak se to vždycky uplácelo? Spíš jsou takový provizory a všechno, no. Tak většina těch věcí taky skončila, taky. Začala a skončila. Protože čerpala jenom z momentálních prostředků, ale žádný nástroje si nevytvořila, no. A co se týká obecenstva, tak je to vlastně dost podobný. Člověk by řekl, že třeba bychom mohli mít první rok 10 posluchačů, druhý 20, třetí 30 a třeba bychom každý rok získali 10 nových posluchačů a teď bychom třeba udělali koncert a měli bychom třeba 100 posluchačů, ale právě to je taky příklad toho, že jsme asi něco jako zanedbali, co se týče produkční roviny věci. Tak já myslím, že asi by se stalo u vás i to, kdyby se tohle začalo dít, že udělat, tak to zase nějaký uhybný manévr, to by se to dál tak nedělo. No, to možná jo, ale ale nebylo to třeba. Nebylo to třeba. Vy, jestli jste si pokládali někdy tu otázku, jestli máte třeba v dějinách hudby nebo vůbec tady těch věcí jako paralelu, nebo jestli byste se dohodli na něčem způsobu. Takže dějiny hudby každopádně jakoby pojem, který asi v naší souvislosti úplně zavádí. No. Možná je to spíš tak, že jsme ještě částečně věřili v něco jako dějiny hudby, když vzniknul ten nápad, že to bude vydavatelství jako Kankund Krach, no, tak ono vzniklo a potom tou praxí se tak nějak jsme se přesvědčili, že nic takového neexistuje. No tak bylo to vlastně daný jenom okolnostma. Před těma 10 lety bylo v podstatě v této oblasti dost velký prázdno. Mám pocit, že možná dneska bychom to už třeba ani nedělali, protože prostor je v podstatě vyplněný a všichni mám pocit, jsme spíš přesycený, než by jsme viděli nějaký další místo, kam bychom se mohli vrtnout. Prostě bych řekl, že to jenom bylo jiný, než je to teď. Tak nicméně jste vydali poměrně hodně věcí. Kolik tak jsem vlastně těch vlastně fungujete 10 let, takže těch 10 let, kolik vzniklo těch titulů nebo těch přibližně, co vám vydali? No, katalog Kankund Krach má, myslím, 40 titulů. Pak do toho ještě jsou vlastně dva přidružený labely, které mají kolem 10 titulů. Jo, to vlastně v jednu dobu vypadalo, že vlastně Kankund Krach končí a vznikl vlastně nový, nebo vlastně pod... Vlastně jsem měla chuť dělat něco jiného a vydávali jste to chvíli pod jiným labelem. Je to tak? Nebo nějak? No, to bylo... Já jsem na chvíli s Kankund Krach vystoupil. Aniž by si toho někdo všiml. No ale já si pamatuju právě tu zakládající větu, kterou si psal, že jo, do mailu. Chci vydat 10 titulů ročně. Jakoby to bylo na tom začátku. A samozřejmě prostě to se to jakoby rychle rozdrobilo až do té fáze, kdy jakoby se začal vydávat úplně někde jako pod jiným jménem. A to asi kopíruje ten euforický začátek. Možná z nějaký frustrace, že se to nedodrželo. Co možná zajímavé, že ty věci, které vydáváte, nejsou vydávány v obřích nákladech a vždycky je to s takovou velkou péčí. Možná spolupracujete s Patrikem, s Kristýnou, že vlastně ty kazety, které vydáváte, ty věci, které vydáváte, vždycky zpracovává buď někdo z vás, nebo jak vznikne ta forma. Víš, jak jako přemýšlíte o tom, jak bude ta kazeta vypadat, ten vizuál je pro vás důležitý, jak je evidentní z toho, co jste vydali. Tak důležitý asi je, ale
zároveň si nemyslím, že bychom o tom nějak jako hluboce přemýšleli. To se spíš tak jenom navzájem jako využíváme, no. Jo, je ta vizualita v podstatě daná, je společná vlastně pokud těm lidem. Pokud třeba, jako Jan třeba má pocit, že někoho přinutí, že něco udělá, tak, tak se to třeba povede, že on pak něco udělá, a když ne, tak většinou to pak třeba Jan udělá sám, protože prostě se mu nepodaří nikoho přinutit to udělat. No. Ale i tady... občas má někdo nějakou třeba dobrou vůli, ale to je spíš jako menší část té činnosti. No. Ono to vypadá, že máme nějaký plán, jako že to je nějaká instituce, no. Ono je to spíš takový jako nabalování, no. Prostě jako lidí, co něco můžou jako udělat nebo chtějí. No, to je taková jako pozitivní a pak je to třeba je to pak jako omrzí, ale zase by to znamenalo, že by třeba mohli někoho třeba naštvat, kdyby neudělali vůbec nic, tak prostě občas něco udělají, no, aby si mohli povídat v hospodě. Já jsem vás pozvala hlavně, protože si myslím, že tady někdo takový není, ty jsi jmenoval náby, ale to si myslím, že je prostě vlastně jako rizí nesmysl, tak možná, že zkuste teda říct někoho, kdo to fakt dělá takhle jako vy. Hodně. Tak my máme konkurenci a já to zpřestil konkurenci na to nedělat moc a myslet si o tom něco, to asi žádné. Asi možná Jan, co myslel za ty okruhy nebo vydavatelství, tak jako... Možná vznikly v těch letech trochu jako následujících. Že jsme třeba pro některý byli inspirace, protože si nevybavuju, že by pro nás byla nějaká jako skutečná inspirace. No, tady úplně ne, ale tak zároveň si myslím, že tak různě jako po Evropě jsou to prostě stovky kolektivů a vlastně dost jako často zaměnitelných a jako včetně. Já jsem jenom chtěla, že tady je to fakt jako nezaměnitelný, že už je to fakt jako dlouhý čas, co to děláte, tak jsem si myslela, že možná bylo asi... O ten čas asi nejde, no, spíš si myslím, že trošku vybočujeme tím záběrem, tak jako z toho hudebního podkladu bylo jako snad slyšet, že ty věci jsou hodně rozmanitý, že nejsme prostě noizový label, nejsme industriální label, nejsme rockový label, nejsme elektronický label. Ale jinak pokud jde jenom o to, že to děláme nějak prostě takhle prostě sami na koleně, tak takových lidí je fakt dost. To možná, ty jsi něco chtěla? No já jsem myslela, že byste se mohli, jestli byste nechtěli, jako se představili ty kapely, jako jak jste se potkali. Myslela, že byste mohli říct. To už asi nemá ani smysl říkat, protože to tomu ještě předcházelo. No. Se s bráchou známe. To by se asi... Možná by se to dalo shrnout názvem té výstavy. Galerii, kde se teď bude odehrávat ten koncert Teorie chlupatého míče. Tak nějak se nabalovalo, no. Prostě chlupatý míč dost dlouho někde jako prohání, tak všechno, co tam zůstává ležet, se na něj postupně prostě nabaluje, no. Zůstává to na něj. Jo, jako... Občas něco z něho odpadne, ale spíš se to nabaluje. Pamatuju si, že ten míč vlastně jednou projel i vernisáží s jazzovým koncertem. Vlastně nabalil na sebe jazzovýho bubeníka, který se dneska
zase objeví po dlouhé době.